V neděli 29. ledna od 15 hodin pořádal klub seniorů Přístav v restauraci Kaťák další taneční odpoledne. Hudbu k poslechu i tanci tentokrát obstaral člen klubu seniorů Přístav pan Vrána. Zahrál na klávesy lidové i moderní skladby. Zpíval nejen on a členky kroužku zpívánky, ale všichni účastníci a po chvíli se zaplnil i improvizovaný taneční parket. Kromě zpěvu a tance bylo na programu předávání průkazek dalším novým členům a losování oceny. Do tomboly přispěli i mnozí účastníci setkání, kteří přinesli drobné dárky pro radost ostatním. Vedoucí klubu pak přítomné seznámila s plánem akcí na únor. Kromě pravidelných kroužků to bude v sobotu 11. února beseda s inženýrem Michalčíkem, v neděli 26. února literární odpoledne. Obě akce se uskuteční od 15 hodin v kavárně Fontána Bučovického zámku. V úterý 21. února se seniori vydají do Technického muzea v Brně. Zde shlédnou celkem 17 nejrůznějších expozic. Každý si zde jistě najde něco, co ho bude zajímat. Vzhledem k velkému zájmu o zájezdy klubu seniorů Přístav se někteří členové přihlásili pro jistotu hned na místě. Další zájemci se mohou přihlásit buď na pravidelném setkání, ty se uskuteční v úterý 7. února, případně se můžou přihlásit na telefonním čísle 737 309 519 a nebo také v IKS, kde mohou zároveň zaplatit cenu zájezdu, ta činí 200 korun. Yeah, yeah.